Početní operace bez závorek a se závorkami. Strana 47, před druhým cvičením vidím další rámeček, co je zde. Je zde znázorněno násobení, tady je to samé násobení, ale zelená kolečka ještě předtím, výpočet a je tady také napsáno, jak se to nemá počítat. Pojďme se podívat na video, kde to bude podrobněji. Takže tam bylo to násobení, co tady je, jedna, druhé, třetí, čtvrté čtyři ovály, čtyři skupiny po jeden, dva, třech. Takže čtyři krát tři, čtyři skupiny po třech rovná se 12. Výborně. To je obyčejné násobení, ale pozor, tady k tomu násobení je ještě přidáno jedno zelené kolečko. Tak jak ho tam do toho příkladu přidám? Jedna, jasně, přidám plus a opět to násobení. Čtyři, krát stejný počet. 4 3 rovná se 12. Jak to vypočítáme? 1, aha, ano, jasně. My nejdříve vypočítáme to násobení. Takže násobení má přednost před sčítáním. Nebo dělení má také přednost před sčítáním. Nebo násobení i dělení mají přednost před odčítáním. Takže nejdříve 1 plus opíši, vypočítám násobení, 4 3 rovná se 12, no a teď to celé dopočítám. 1 plus 12 rovná se 13. Bylo tam taky, jak nelze? Je! Fuj! Vidíte tu chybu? Tady někdo nedal přednost násobení a nejdříve sčítal. Škrtněte, toto není. Fuj! Br. Tak, a ještě jeden příklad. Takže násobení je tady stejné, ale jsou tady přidaná jedno, dvě zelená kolečka. Dvě plus to samé násobení 4 tři. 3 takže víme, že násobení vypočítáme nejdřív. Dvě plus vypočítané násobení 2 plus 12 rovná se 14 a zase ta. fuj. pryč s tím, musíme. Tak, my si to budeme vyzkoušet do druhého cvičení. Přečteme si ho. Rozhodněte, které příklady jsou vypočítané správně a označte je křížkem. Takže v první řadě vidím se znázorněním a tady to zkusíme bez znázornění. Tak, tady to znázornění. Jsou tady 1, 2, 3, 4 skupiny. 1, 2, 3, 4 skupiny po 2, 4x2, ale tady předtím jsou ještě 3 červená, takže 3 plus 4x2. Násobení má vždycky přednost, takže 3 plus násobení vypočítané je 8. 3 plus 8 rovná se 11 nebo 14. No, ještě aby, už jsem myslel. 11? Dobře, podíváme se na B. Co tady vidíme? Vidím tady jede jednu skupinu, druhou skupinu, třetí skupinu, po třech, takže 3x3 3 plus ještě dvě červená. Násobení má přednost. 3x3, 3, 9 plus 2 rovná se 11. Tohle je lehké. To s pomocí násobení, znázornění vypočítáte. Tak, podíváme se na Ečko. Tady není znázornění, takže musíme sami v hlavě. 12 minus 6 děleno 2 je to 3 nebo 9? Tak, dělení má přednost před odčítáním. 6 děleno 2 rovná se 3. No a teďka to dopočítám. 12 minus 3 rovná se. No samozřejmě, že 9. Tak, f. -ko. A už si to tam nebudeme ani psát. Dělení má přednost před sčítáním. 18 děleno 9 rovná se. Plus 9, 1? Ne, já myslím, že 11. Podíváme se na řešení. To, co jsme vypočítali, bylo správně, takže vy dopočítejte a pozor! Násobení a dělení má přednost před sčítáním a odčítáním. Budete si to pamatovat? Já si myslím, že ano.